Hezký den, dámy a pánové, vítám vás v dalším blogu, tentokrát již třetím. Máme Sony týden, opět děkuji Sony za to, že mě poslali techniku Sony FX6, Sony A7S3, GM24 na 70mm f2.8 a Sony Tough kartu, samozřejmě pak baterky a tak dále. Teďka právě natáčím na Sony FX6, protože i tento vlog bude o natáčení na Sony FX6 ale zároveň bych chtěl, řekněme, zdůraznit pár věcí. Jsou to pouze testy, respektive je to vlog z testování, který to testování bych dělal i bez natáčení toho vlogu. To, že to takhle vydávám ven, je bonus pro vás. Jsem nějaký kameraman, mám nějaké zkušenosti od techniky, Něco vyžaduji, už sám mám nějakou techniku, Zvážil jsem upgrade, což jsem víceméně zmiňoval i ve videu Lockdownu syndrom, výběr nové techniky. Na to video se podívejte, můžete to využít i řekněme jako návod, jak si dělat správně rešerši, to znamená díval jsem se na technické parametry, díval jsem se na recenze, bral jsem obrovské zrnutí, ptal jsem si i stávajících majitelů techniky. Vybral jsem si, že případný upgrade by mohl být FX3, pak jsem teda zvážil Sony A7S3 a FX6. Oslovil jsem přes známého Sony, tam mě poslala techniku a teďka samozřejmě to mohu testovat. Zároveň zdůraznuju, že to, že já si něco nevyberu, neznamená, že ta technika by byla horší. Pouze třeba nevyhovuje mému stylu natáčení, protože tady došlo k nějakému nedorozumění, když si někdo myslel, že a 7 s je horší než pana Sonic S1H, protože někteří lidé prostě nechápou psané slovo, mluvené slovo a tak dále. Prostě obecně ten kontext, i když se to snažím dělat víceméně občas i dost dohloubky. Dále nejedná se o recenze, jak bys někdo mohl také myslet, ale jsou to opravdu pouze vlogy, protože já bych si nedovolil dělat v rámci týdenního testování z ničeho recenzi, protože vždycky, když ty recenze dělám, a jedná se o takovou techniku, například Blackmagic Pocket 4K Panasonic S1H, tak ty recenze vznikaly na základě měsíčního používání, a potom, když jsem tu techniku, jsem si třeba sám koupil, tak jsem vydával půlroční zhrnutí. Nicméně tím bych to rád uzavřel a rád bych to uzavřel a tím bych vás i rád pozval na čtvrteční vysílání večer od 9. Kdy se chci rozloučit s technikou od Sony, která je teda půjčená, ještě zvážím případný nákup, ale chci se rozloučit a odpovídat na případné otázky, které by vás zajímaly, na co já jsem přišel v rámci toho testování. A zároveň chci říct, že to testování, když je krátké, tak už mám nějakou představu a stále ho beru, řekněme, jako validní. Nicméně, Sony FX6 je kamera, kterou pořídíte za 175-180 tisíc korun, včetně DPH, což samozřejmě. Už vyšší částka, a rozhodně to není částka, kterou byste měli utrácet na základě toho, že vám někdo něco řekne, ale opravdu byste si tu techniku měli sami vyzkoušet a rozhodovat se jako své právní dospělí lidé, což platí obecně u jakékoliv dražší techniky. To znamená, nemá smysl poslouchat marketingové poučky, poslouchat influencery a tak dále, ale opravdu získat tu osobní zkušenost. A jak jinak si vyzkoušet tak drahou kameru než při reálném natáčení? Jenže uh, už to říkám několik let, že nikdy byste si neměli vzít nebo respektive testovat něco na klientovi. Když budete něco natáčet pro klienta, už byste si měli být jistí svojí práci, svojí technikou, aby vás nic nemohlo zaskočit. Takže já jsem si řekněme vymyslel takovou fiktivní uh, reklamu Kamarád má pneuservis, uh, ten je poměrně dost velký na úrovni, takže ideální prostředí, zároveň se tam míchá denní světlo, pak takové žluté, zelené, zářivkové světlo. Některá místa jsou pro kameru řekněme tmavší, zejména když chci využívat stopé, protože když už to ta kamera umí, tak bych si rád z toho sestříhal řekněme takový rychlý spot. Celkově to natáčení trvalo přibližně hodinu a půl s tím, že jsem ani nepoužíval pouze Sony FX6, ale já 7S3 a zároveň jsem si tam dělal záběry bokem na Panasonic S1H, protože chystám recenzi na nové Semiank Mark II objektivy, které víceméně méně mám, které používám a stříhal jsem to potom, co jsem to víceméně stál do počítače, asi hodinu, hodinu a půl či nějakého základního gradingu. Kameru jsem se rozhodl využít tak, jak by mi přišla, kdybych jsem si ji koupil to znamená nějaký základní box tedy kameru, k tomu side handle Top-handle a dodávaný monitor, plus tedy základní baterii a paměťovku. Kamera jako taková se drží velmi dobře, ať už co se týče toho side-handle nebo top-handle. Je super, že na všech těchto částech máte dostatek, řekněme, mapovatelných tlačítek, které si můžete uspůsobit vůči svému používání. Cílem toho testování bylo zjistit několik věcí. Za prvé, jestli se dokážu obejít bez stabilizace na čipu a jak moc mi budou vyhovovat interní ND filtry, které vlastně to vyvažují. Další věcí je, jak se obecně bude pracovat s tím obrazem, protože tady tu věc jsem nezmínil minule, mě to vlastně i napsal Martin Kacinský, který používá Sony A7S3, já to konzultuji i s dalšími lidmi, takže všem tímto děkuji. A jde o to, že SLOG 3 se chová trošku jinak než VLOG u Panasonic. V-Log u Panasonic si můžu, řekněme, podexponovat, pak si to můžu vytáhnout, jak chci. Chová se to prostě obecně jinak. SLOG 3 byste měli exponovat doprava s tím, že to klipování by vám měla hlídat například zebra, kterou si nastavíte. A samozřejmě vždycky byste měli exponovat na pleť. Nicméně, když už něco testuji, tak si to chci zkusit, řekněme, za všech podmínek. To znamená, natočil jsem spoustu správně exponovaných záběrů, pár lehce přeexponovaných záběrů, pár podexponovaných záběrů, pár mírně podexponovaných záběrů, abych jsem si udělal na základě toho nějaký názor. A krom toho, že jsem využíval Sony FX6, řekněme, v rámci handheld natáčení, to znamená pouze stop handlem nebo případně side handlem, tak jsem nechtěl opomenout ani Sony A7S3 a chtěl jsem si vyzkoušet automatické ostření na gimbalu, řekněme typický záběr, máte člověka sedícího za stolem, něco datluje a vy si uděláte nájezd k němu, případně odjezd. A tady musím říct, že ten autofokus i bez toho, aniž bych se hrabal v nastavení v určité konkrétní scéně, tak fungoval velmi dobře a chápu, že spoustě lidem to dokáže opravdu ušetřit velké množství času. Co se týče ND filtrů, přijde mi to jako velká paráda, protože tady ty variabilní filtry, tam je uvnitř nějaká kapalina, myslím, že Sony to má patentované, která se postupně umí stmavit, zesvětlit na základě toho, jak s tím točíte. Ten ND filtr se dá používat různě, Buď to si můžete nastavit několik prezetů, to znamená dáte si třeba ND16, 32, 64, kdybyste měli pevné filtry, pak si jednoduše to můžete přepínat. Případně si ručně měníte intenzitu toho filtru, případně můžete využít auto ND funkci, která vám velmi urchlí čas a to tak, že to podržíte a ta kamera si dorovná expozici čistě jenom tím ND, což jim přijde naprosto skvělý a velmi rychle jsem si na této používání zvykl. To znamená, v praxi to znamená, že si můžete pak dát na zoom objektiv, například tady 24 na 70 mm f2.8, už nějaký hezký Nem nemusíte do toho vkládat filtry, stále to funguje jako sluneční clona, ale ty interní ND máte vlastně v samotné kameře. Doma jsem si zkoušel vyvážit Sony FX6 na gimbal Jun Crane 3S, a fungovalo to naprosto bez problémů, ale samozřejmě musel jsem dát top handle i side handle. Na menší gimbaly asi tu kameru nedáte, ale tady se zastavím. Pokud už někdo má peníze na to, že si koupí Sony FX6, tak jsem si všiml, že spousta takových štábů, s některými z nich jsem v kontaktu a proto to i vím, tak krom Sony FX6, kterou používají právě na handheld, na stativ a tak dále, tak jako B kameru právě na ten gimbal, případně jako opravdu B kameru, že obě dvě jedou naraz, používají Nejčastější Sony A7S3. A samozřejmě, když už máte kameru jednoho bajonetu, což znamená základ můžete mít tu FX6, tak si určitě nebudete kupovat další kameru, Canon, Panasonic a tak podobně. Takže to je zase další bonus, třeba pro tu A7S3, abych se vrátil zpětně, aby mě nikdo neosočoval, že jsem něco neřekl, ale zase budu to říkat v rámci toho živého vysílání. Takže. Samotnou reklamu na místě jsem byl přibližně hodinu a půl s tím, že jsem se tam ještě pokecal a dělal jsem další záběry navíc na Panasonic S1H, které jsem potřeboval pro vlastní potřebu, Byl jsem se tam natáčel making-of na GoPro Hero 9. A doma jsem to po stažení těch záběrů stříhal přibližně hodinu, hodinu a půl. Hudbu jsem našel na Artlist.io. Přes můj odkaz, který najdete v popisku videa, můžete získat dva měsíce zdarma navíc. Já na to získám 30 dolarů za každý takový nákup a ten díky tomu vlastně můžu zase dělat různé recenze, vlogy a tak dále. A to je jen taková menší vsuvka. Obecně, když bych měl to natáčení zjednout, se Sony FX6 se pracuje poměrně dost dobře. Jen tam jsou některé věci, které musíte zvážit automaticky to neznamená, že třeba Sony FX6 je lepší než Sony a 7 s První věc je, že to tělo je z části plastové, to znamená že žena, když to, když tak řekla, že to je docela plasták. A vy když si pak začnete zjišťoval, jestli je to třeba utěsněné vůči vlhkosti, to znamená dešti, tak zjistíte, že ta kamera není plně utěsněná. To znamená, pokud vy byste chtěli kameru od Sony, ať už třeba vůči tomu automatickému ostření, a zavlažovali jste A7S3, fx 3 vůči FX6C, tak je tohle potřeba vzít v potaz, protože když budete na horách, bude tam pršet hodně sněžit, tak bych spíše volil plně utěsněnou A7S3 nebo FX3. Teďka i využívám v rámci Top Handle, ty dvě XLRK. Už jsem to říkal v rámci minulých videí, je trošku škoda, že když už se do čistě té kostky, do té kamery propašoval jeden jack pro sluchátka, tak proč už tam nedali aspoň vstup stereo jack? třeba pro užití na gimbal a tak dále. Ono to sice má interní mikrofon, ale není až tak kvalitní, nicméně to vám tady všechny tady ty věci, které budu říkat, vám tady nutně nebudu pouštět, protože to se dozvíte v rámci recenzí od lidí, které tu kameru mají měsíc, dva. Doporučuju třeba kameramana Mark Bone, který je dokumentarista, natáčí filmy pro Netflix, má Sony FX9, Sony FX6 a ten rozhodně o těch kamerách to ví více než já. Já tady to čistě beru, že to je prostě testování z pohledu člověka, který jakž tak ví, na co se koukat, rozhodně vím, co potřebuju a zvažuji případný nákup. 100p vypadá úplně stejně jako 25p, je to opravdu velmi kvalitní záznam, to znamená, pokud někdo potřebuje těch 100p, je to naprosto super, to zpomalení automatické ostření, i když jsem se nehrabal do toho nastavení, tak se automaticky chytalo na oči, fungovalo to skvěle a řekněme, že těch 95-97% záběrů to chytlo naprosto bez problémů, tak jak jsem to potřeboval. A dělal jsem si z toho trošku srandu, že to je kamera, s kterou bych mohl točit, i kdybych dostal nějakou lobotomii, lehce bych, řekněme, slintal, protože expozici bych si dorovnával pomocí ND a o automatické ostření by se postarala samotná kamera. Co se týče toho LCD, které je dodávané v určité kameře, tak když využíváte automatické ostření, tak na nějakou základní dokumentární práci pak naprosto dostačuje, co se týče expozice nebo kompozice, ale z vlastní zkušenosti doporučuji rozhodně si dokoupit větší externí monitor, aspoň šestipalcový, v ideálním případě sedmipalcový. Zvlášť pak pro případy, kdy chcete například ostřit manuálně tím, že si na to nasadíte profesionální sign objektivy a ne typicky ty fotografické. Případně řekněme ty, které jsou dělané na video, což v případě Sony by mohla být 28 na 135 mm, která má i power zoom, má stabilizaci na objektivu, takže najednou už tím získáváte něco navíc, ale samozřejmě musíte počítat s tím, že to je pouze F4, ale spoustě lidem to může dostačovat. Co je trošku jiné při tom ISO 12800, tady už si můžete ovlivňovat to, jakým způsobem nastupuje ta redukce šumu, takže se dá říci, že ten výstup je organičtější, ale ještě se tady trošku toho zastavím. Když to srovnám s kamerami Pocket 6 a Panasonic S1H, které dělají oversampling, někdo to nazývá i downscale, to znamená, máte chip, který má třeba 5,9K rozlišení a když natáčíte do UHD rozlišení, to znamená 3840x2160, tak se to vlastně jenom zmenší, nedochází k žádnému line skippingu, žádnému pixel biningu a tak podobně a ten obraz je ve výsledku detalnější. Je to špatně pro Sony, dobře pro ty ostatní kamery vůbec, takhle se na to nedá poohlížet, jde o to, co vy zase preferujete. To znamená, v případě, když bych šel do extrému, používal bych anamorfické objektivy, používal bych vintage objektivy, tak mě vlastně ten měkčí obraz bude vyhovovat než ultra detailní digitální z těch ostatních kamer. Co se týče verdiktu, kdybych měl srovnat Sony A7S3 a Sony FX6, respektive nikdo mi je nabídl, řekl, že obě jsou za stejnou cenu a oni by opravdu byli za stejnou cenu, a já bych si měl vybrat, abych měl opravdu poměrně slušný problém. Protože ano, Sony FX6 nabízí v rámci Top Handle XLR adaptéry, ale když se budeme bavit o zvuku, tak mně stále přijde, že Sony a 7 s je vyřešena lépe, protože vy si můžete koupit XLR adaptér, který nabízí nejenom dvě XLR, jako máte zde, ale navíc ještě stereo jack. To znamená, že vy si můžete připojit třeba do stereo jacku mikrofon jako Rode VideoMic NTG. Máte pušku, která vám nahrává jednu stopu při kterou si nastavíte a druhou, která je o 20 decibelů nižší, to znamená máte backup a k tomu si můžete připojit dva bezdráty. A když vy tu a 3 dáte i na gimbal, tak můžete využít interní stereo jack a to vám bohatě stačí třeba pro ten puškový mikrofon. Dále Sony A7S3, který nemá ty interní ND, ale zase máte stabilizaci na čipu, která není až tolik účinná, ale když si zapnete aktivní stabilizaci, využijete případně Gero, případně objektiv se stabilizací, tak zase může to být nějaký plus, respektive plus vůči FX6 je teda pouze ta stabilizace na čipu. To tělo je plně utěsněné, je to vlastně obecně o dost levnější, nebudí to tolik pozornosti, což jsou ve zhrnutí jako poměrně podstatné výhody, k tomu samozřejmě máte tam i hledáček, k tomu tam máte i možnost focení a <laughs> najednou mi ta Sony FX6 trochu přestává dávat smysl. Ale řekněme, že pojďme se podívat na reálnou cílovku takovéto kamery. Reálnou cílovkou je člověk, který si chce koupit kompletní řešení a nechce řešit absolutně žádné rigování. Prostě mu přijde kamera, tu si složí a taky bude používat do smrti, kdy půjde do nějakého křemíkového nebe. To znamená, když bych se měl Sony Effect 6 Česku používat, opravdu bych sem si k tomu pořídil zoom objektiv, například 28 na 135, s tím, že bych využíval i ten power zoom. Měl bych kompletní řešení a k tomu bych sem si pořídil třeba jedno, dvě ultrasvětelné skla pro případy, kdy bych opravdu potřeboval si hrát s malou hloubkou ostrosti nebo bych chtěl natáčet při svitu slunečního měsíce na vysoké ISO. A pro tyto účely, kdy je někdo dokumentarista, ale je ochoten si třeba přesto nasadit i nějakou pláštěnku, tak si myslím, že to je perfektní kamera. Ale pokud se budeme bavit o nějakém přemýšlení nad rozpočtem, kdy každá tisíci koruna hraje roli, ale investor je ochoten něco investovat, tak mi Sony a 7 s dává možná i o něco větší smysl, i když musím říct, že ten smysl, nebo ten pocit z toho používání mám z, z nějakého důvodu, i když to nedává logický smysl, u té Sony FX6 rozhodně lepší. A Další věcí je, že když takovou kameru ukážete klientovi, tak prostě řekne: Wow, je to reálná kamera. Člověk z toho má do, dobrý pocit, zejména když na to dáte samozřejmě nějaké hezké, velké objektivity. Prostě jako jednoduchý fakt. like, neví, že malá kamera může být lepší než e, nějaká velká kamera ale když něco vypadá profesionálně, tak to asi musí být profesionální a určitě je to stálo spoustu peněz, takže ten člověk musí být profesionální, protože si to mohl dovolit. A jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, dejte odběr celém kanálu, případně klikněte na zvonečku, a upozornění na má další videa a podívejte se třeba i na mého patrona, kde vydávám dodatečný obsah, případně i na můj e-shop obecně, kde prodávám kurzy, e-booky, Ludky, a tak podobně, které vám mohou pomoct při vaší práci, zejména pokud začínáte a chcete se dostat rychleji na nějakou úroveň. Každopádně já vám moc krát děkuji, že jste toto video zhlédli. Snad se vám líbilo, snad vám něco předalo a budu se těšit zase někdy na příště, takže mějte se krásně a naviděnou.